Dedička vás pohledem na tento přijíždějící kolonu různých jeepů a dokonce i jednoho nákladňáku bych rád přivítal u dalšího záznamu ze Steel Division 2, ale pozor, jak si můžete pod mapou všimnout, je tam napsáno Fartide, neboť, tohle je můj záznam samozřejmě, ale chci říct jinou věc, že konečně jsem se dostal k tomu, abych trénoval na nadcházející Steel Division ligu, která začíná teďka o víkendu, to znamená, předpokládám, že to vydám zítra 6. To znamená, o víkendu už hraju první zápas, tak jsem se konečně dostal k tomu, abych trošku natrénoval nebo se rozehrál. Jsme na mapě Bobr, haha, random ranked proti Satyriterovi. Satyriter. A ještě takový rychlý pit stop na divize, já jdu za první výsadkovou, americkou divizi, s tím, že teda poprvé sice americká, ale mám taky dost Britů, Kanaďanů, jo, a Francouzů. A nutno dodat, že je to jedna z divizí, která teďka přibyla nově v rámci DLCčka. Nějaký GP, Fifi sabotéři, tady dokonce kanadský hrdina, Prince. Scouti, M8čky, biliarda pěchoty, pochopitelně vzhledem k tomu, že jsem výsadkář, respektive, že mám výsadkovou pěší divizi. Tanků příliš mnoho nemám a jak vidíte sami, nemůžou přijít fáčku, což je důležitá poznámka. MG34 ukořistěný, tady těžký kulomet, zásobovači M4, M10, nějaký protitankový děla britský, ale i s americkou posádkou. Boforsy, ne mnoho artilerie, vlastně 6, s tím, že 4 jsou minomety a 2 jsou half-trackový minomety. Ale zase na druhou stranu poměrně slušné letectvo, průzkumník, Seafire, Bellfighter, protitankové rakety a střední P-51, myšleno střední bombardér. Můj soupeř potom jde za Němce a to za tulonskou posádku. Ještě jsem zapomněl říct, že má Maverick, on má vybalancovaný deployment. Tulonská posádka, ostřelovačí, MEC, Sicherung, Šturmpionýři a hlavně Kriegsmarine nebo Brandenburgři, což je docela vtipný, protože teďka zrovna čtu knížku Hitlerova komanda, které psal skutečně člen Brandenburgu, respektive jakoby jsou to jeho paměti. Francouzský Panzer 39H, Stugi 4, MG42, komandant MG34, italský paky, německý paky, ruský paky, Mhardry, miliarda proti leteckého vybavení, docela dost i artilerie, což docela dost artilerie, ale na druhou stranu Luftwaffe se příliš nepředvedlo, to znamená dva průzkumné Messerschmitty 410 a 4 těžké bombardéry Junkers 880. Víc tomu netřeba říkat, tohle byla moje první bitva, kterou jsem odehrál, a vlastně to kecám, byla to první bitva ten den, ale den předtím mi to během první bitvy spadlo, celý počítač, moje BSOD, čau. A ta druhá, ta byla poměrně jednoduchá, protože jsem hrál proti klukovi, který předváděl toto.
Takže asi jistě pochopíte, že skutečně první validní soupeř byl právě Saty Writer. Já jsem šel za divizi, kterou jsem absolutně v životě nehrál, to znamená, neměl jsem ji sebemenším způsobem vyzkoušenou. Můj plán však byl tak nějakým způsobem pokrýt si střed, zkusit zautočit tady do toho lesa, protože jsem věděl, že jsem pěšák, takže hádám, že les mi bude vyhovovat. Tady vlevo naopak jsem toho příliš mnoho neměl, ale přeci jenom něco. Naopak on jde velmi intenzivně tady po tomhle kopečku. Stejně tak má spoustu pěšáků právě na těch místech, kam mířím já. A koukám, že tady dokonce byly schovány kulomet a dělo. Tady naopak vpravo tam. Tady nutno dodat ještě na začátek, tady se absolutně vůbec nic nestane. Jediné, co se tady stane, spoiler, je, že budu bombardovat tady tyto tři jednotky. To je jediná věc, která se stane. Skutečně ten sniper je sám? Ten sniper je skutečně sám. Tak to je snad jedna z mála jednotek, která má počet mužů jeden. Samozřejmě pokud nepočítáme tanky a vozidla obecně, jo? A to je docela zajímavý. Pojďme teda už do leva, kde se schyluje k velkému průšvihu z mé strany. Já jsem to okamžitě uviděl, takže jsem vysedl se svými kulomečíky. Tady sabotéři se naštěstí pro mě dostali do akt na místo. Rifles projeli, ani nemám sebe menší tušení jak. Teď jeho kulomet už se dostal do téhle situace, do tohohle baráčku, tím pádem můj kulomet je pryč. Moji rifles taktéž, paragáni nic moc, šestiliberní dělo je pryč, no nic. A dochází k velice rychlému obklíčení a dokonce mám pocit, budou zajati? Ještě nevím, ale i tyhle paragáni už jsou přišpendlení. Jinak co se týče zbytku mapy, tady je pravda, měl jsem to docela tak jako nepříjemně na pětníku a tady byl zničen ten hovice, který jsem tady měl. Jeep jsem tady, pár jeepů jsem měl na středu, rozmístil jsem je tak nějak jako, že hele, něco uvidíme a třeba něco postřílíme a koukám, že třeba tady tohle z DKFZ jsme zahnali. Nic to však nemění na tom, že AB rifles jsou pryč. A jediné v tuto chvíli, co tady zbývá, jsou ti paragáni, ale ty jsou relativně v čoudu a tihle sabotéři, kterých se popravdě řečeno snad nikdo nevšiml. Já jsem okamžitě zareagoval, posílám sem minomet a snažím se tady do toho jeho blobu střílet. Což už konec konců tady oba snajpeři jsou přišpendlení. Moji druzí pěšáci jsou pryč a těmhle sabotérům jsem vypnul palbu, abych je tam udržel aspoň, abych tam něco viděl a okamžitě sem posílám posily. Tady šestiliberní dělo, tady další kulomet. Mezitím na středu jsem tady pokoušel se něco s o inženýrama vymyslet, ale nevymyslel jsem vůbec nic. A naopak tady vlevo z jeho pohledu se zatím nic neudálo, neboť on zde teprve nyní postupuje. Jinak můžete se podívat na rozmístění mých jednotek, proč jsem tohle dávno nevypnul. A pojďme zpátky doleva. Kulomet už dorazil, já tady posílám další rifle, hlavně chci udržet teďka v tuto chvíli tuhle vlaječku. Ještě nutno důležité si všimnout, a už jsem vlastně o tom mluvil při představování divizí, já mám Maverick, já bych měl útočit, já bych měl se ve fázi B probojovat k nějakému velkému náskoku, místo tohoto vypadá jako kdybychom to měli naopak. No tady jsem se pokoušel jít kupředu a bohužel jsem měl tu velkou smůlu, že jsem se nechal chytnout takhle v otevřeném prostoru, i když jsou tady relativně taky stromy, tak přece jenom vidíte sami, že moje situace není úplně ideální. Naštěstí pro mě však moji vojáci si vedou extrémně dobře, dokonce mají čas i nechat se tady vyrušit těmahle Sicherungs, on ustupuje. No jak je pravda, taky ještě do toho střílí tohle protitankový dělo. Objevují se na jeho straně první tanky, já jsem je zpozoroval, já jsem právě tam na to posílal ten Bowfighter, ale oni pořád jakože vidíme je, nevidíme je, vidíme je, nevidíme je. Tady mám to protitankové dělo, které jsem přijelo a bylo bohužel zlikvidováno ostřelovačem a jako potom nakonec bouchlo. Tady je situace relativně pro mě veselější, přesto však ne úplně ideální, naopak nejveselější je to v tuto chvíli tady v tom lesíku, kde jsem právě plánoval útočit. A kde postupuji vesele vpřed. Už tady proti mě stojí jenom ten Kriegsmarine Führer a Kriegsmarine pionýři. S tím, že tyhle Sicherung jsem také zlikvidoval, ale má tam další dva, takže v tomhle ohledu ještě se tam nic stát nemůže. Kulomečí odvádí extrémně dobrou práci, neboť přišpendl a právě teď zničil prvního střelovače. AB Rifles na místě. Bowfighter koukám, že zkouší druhý pokus, tak
taky tady mám už další minomet, opět poměrně dobře umístěný. Sabotéři jsou prý stejně jako oba GP. Fighter sice poslal své rakety, ale francouzský tank vydržel. A tady přichází jeho první dva francouzské kanóny. Jak to vypadá vpravo s útokem? Zatím pořád dobře, Kriegsmarine Führer je pryč. Tady teda bohužel tihle Force Men už jsou ve třech lidech. Další krásné zničení nákladáků. Byť ti šturmpionýři to přežili, tak se jenom furt dobrý. A musím se přiznat, dívejte se, jak kluci krásně prostě bojují, berou to hlava nehlava, nádhera. Bohužel přijíždí další posily, nebo respektive velice brzy se tady objeví další posily, a to nejenom tady tyhle zadní, ale i tady tyhle přední Zichrungs. Já jsem se tady začal malinko obávat tohohle, co se tady děje, ale koukám, že tady jenom to způsobují tíhle dva Kriegsmarine pioníři. Nezmění to nic na tom však, že na chvíli zaberu tuto vlaječku, tento sektor, už se tak také stalo. Mezitím, co tady máme dál, tady jsem takřka zničil ten jeho pak. Bohužel jsem však příliš pozdě začal přesouvat a dokonce jsem ho přesunul tak hloupě na to samé místo, že on mi tam předtím to zamířil tou... No tak padá to teďka sem, ukaž. Tak je to nakliklý v obou případech, ta artilerie je sem, ale dopadlo to sem, zajímavé. Tady mám ještě Howitzer. A brzy bude následovat i další protitankové dělo, s tím, že tady se narval další kulomet. Jak to vypadá zde? Samozřejmě tady už díky přítomnosti Zichrungs se ta fronta posunula. Na druhou stranu tady ti inženýři zabrali tuhle vlaječku. Vyrábí velice zajímavý obrázek. A tady malinko jsem jako, nevím jestli zazmatkoval, nebo jsem si byl příliš sebejistý, ale inženýry jsem tak jako poslal do toho, jo, tady do tohohle stromořadí, nechali se přišpendlit, skauti rychle běží na pomoc, on ještě tady má IG-330, která teďka momentálně teda ustupuje, ale Zichrungs si vedou víc než dobře, já už jsem tady zkoušel i šestiliberní dělo, říkám jasně, to si tady pokryju úplně super, ale místo toho jsem měl posílat pěšáky, tohle je taky hodně hloupý útok. Ale nejsem nejlepší. Mezitím jeho francouzské tanky už se tady konečně doplazily. Předečnu, jakou to má sakra rychlost. 630 km/h, tak to je zhruba jak štuk, pokud se nemýlím. Zatím teda žádné štuky nevidíme, ty uvidíme až ve fázi B. Jeho první Messerschmitt, průzkumný. Krom Zichrungs tu má i Brandenburgery. Moji inženýři tady žije poslední a už také ne. Tady konečně já postupuju. No, mám to velké štěstí, že postupuju tím způsobem, že oni mě nemůžou vidět, tyhle dvoje, ti Zichrungs, respektive pionýři. Ale těchto zatracených Němců, když se ještě podíváte, co přijíždí dál, už je bohužel na mě příliš mnoho a tím pádem já začínám extrémně prohrávat tento souboj. Sice jsem se ještě tady ten Messerschmitt průzkumnej snažil dohnat, ale nepodařilo se. Jeho artilerie je pravda, že teďka střílí do toho lesíka. Ne, on střílí přímo na ten zatracený. Na ten zatracený kulomet, takže ten dostane pěkně na zadek. Ale co chci upozornit je, že já jsem se na poprvé v životě použil tady tohle pěchotní dělo. No, tenhle artillery gun, ten ABM1A1. A nevěřil bych tomu. Vidíte tyhle dvě hořící věci? Jo. To se střelilo, to ABčko. Nevěřil jsem tomu, jako co to má být. Tenhle tank je teďka momentálně na pozici, kde ho nemůžu já vidět. No, ani jedna z mých jednotek prostě tam nevidí. To je taková díra. Teď je to hezky vidět. Ale popravdě řečeno to, že se tady prostě najednou to zhořelo, tak mě to docela zachránilo zadek, protože tohle protitankové dělo se teprve nyní dostává na pozice. Jak to vypadá tady, ještě jsem tady měl na posílení kulomet, ale samozřejmě dostal se sem ten kulomet ve chvíli, kdy ten les ovládli Němci, stejně tak i ti moji inženýři tady sice Zichrungs, respektive pionýry vyhnali, ale teďka momentálně jsou pod extrémně těžkou soustředěnou palbou. Naštěstí aspoň tohle dělo jsem zachránil tím, že jsem ustoupil. A dokonce i kluci tady, kdyby se posunuli nějaký ty tanky sem, tak by dokázali něco vyřešit. A tak se snažím aspoň zachránit situaci tím, že zaberu zpátky tady tenhle lesík. Jo, vlastně tu svoji výchozí pozici, kterou jsem měl. Je taky docela vtipný, že ten naopak jeho tank nevidí tady ten můj minomet. On okamžitě svoji artilerii přemístil tady na ten můj Howitzer, který zničil tady ty dva. Tady ty dva jeho francouzský tanky a mezi tím minometem pěkně jsem zasáhl ještě MG42 jednou.
a dokonce i nakonec přichází kill a zdrhá mina, protože mi jasný, že on mi to bude se snažit snajpovat. Střed jsem nějakým způsobem posílil, ale bojím se, co přijde. A kluci z kanačtí, pokud se nemýlím, ne, američtí, s barem, jsem musel přemístit do baráčku, protože jsem věděl, že ty Barenburgs nebo jakákoliv německá jednotka sem dostane dřív. Bellfighter jsem poslal, já vím, proti pěchotě, ale proč ne? Naopak Brandenburgři dostali zásah od normálního bombardéru a tady už umírají i ti AB Rifles tím, no, myslím si, že AB Rifles tím pádem, nebo inženýři možná, tím pádem opět získává tuto vlaječku a já se prohrávám 14-10. Jo, tady taková vtipná situace, já jsem ten tank viděl a říkal jsem si, sestřel ho pro boha. Takže jsem tu jednotku tam vyloženě poslal na klikně. Vtipný je, že oni ho teďka taky nemůžou vidět, ale hra tvrdí, že ho vidí. Jo, ten tank je tady za tím brdkem. A bouchl, jak jste viděli sami. Takže zvládli jsme to, i když to bylo v pozici, kdyby to zvládnout neměli technicky za to. Nic to však nemění na tom, že tady má poměrně dost jednotek. Ty kanony, koukám, že už jsou dokonce tři. Já jsem je neměl šanci zasáhnout, protože moje minomety tak daleko nedostřelí. Už jsme 50 vteřin ve fázi B. Tady mám konec konců třetí minomet. Pokud dobře počítám, tady byl někde první, druhý, ale ten už zhořel. Důležitá poznámka. Konečně. Nikdy jsem si nemyslel, že uvidím rád Sherman přijíždět. Ještě krom toho mám Stewarty, který překvapivě také nasadím. A překvapivě docela dobře. Tady bylo dobrý, že ti AB Rifles dokázali ten kulomet ostřelovat. Zajímalo by mě poprvé řečeno normálně člověče light machine gunem. A poměrně víc než dobře. Všimněte si, že tady mám pořád ještě ty Fifi sabotéry. Ty jsem tam docela jako překvapivě i sám pro sebe udržel naživu. A stejně tak přichází AB Assault Group. A postupují zase opět vpřed. On krom toho tady už přijíždí s těmi tanky a tím IG-33, které tady se nacházely zde. Dělo je bohužel mrtvý, to teda nepřežilo. Ale naopak, tady mám ještě tohle jedno dělo, které už teda přišlo o Hčka. Ale velice brzy, protože uvidím ty přijíždějící tanky, tak ho přesunu někam tady takhle sem. Teď úplně přesně nevím tu pozici, ale důležitou pointou je, že se budu snažit to dělo využít. Mezitím, co vlevo startuji takzvaně operaci Dobí kopec zpátky. Je to přijíždí tady další Sherman a ten dokonce vidí ten ruský pak tady někde tady. Říkám, že kdybych zůstal tady, tak já jsem si myslel, že to nevidím, ale nekontroloval jsem to. Bofors první. Samozřejmě mým cílem je zničit ty protitankový díla, protože je mi jasný, že moje Shermany by se velice nepříjemně setkali se velice ještě nepříjemnější palbou. Vidím, že tady byl nahrazen další kulomet za kulomet. Velice nepříjemný počet jednotek proti mě stojí. Ale přibyl Jeep. Jedny ty forcemeny jsem přesunul semka, aby viděli skakanou vše sem. Protože tady skutečně k ničemu nedocházelo a taky nedojde. A Jiřa použil hlavu, sice teda bohužel ve chvíli, kdy mu bouchl Sherman, ale použil kouřovou clonu, on ten pak posouvá kupředu. Naštěstí pro mě přežil MG34, jeden jediný zatracený Francouz. Už teda ne, ale aspoň když už nic jiného, tak bojoval velice dobře. Tady pak se zaměřil na Forcemany. A naštěstí pro mě i na ten druhý SL Group, protože Sherman teďka mohl vyjet. Přišpendl velice rychle Kriegsmarine pionýry a okamžitě vidíte, sami jsem naklikl. Dělej, rozbij ho. Teď ještě pro jistotu bombardér, jako úplně maximální soustředění a podařilo se. Fifi sabotéři stále na místě. Messerschmitt asi jenom scoutuje. Co pak tady máme dál? On tady ještě relativně se jako rozmístuje, poslal další mariňáky a jedny forcemeny, ale schyluje se tady k velice nepříjemné situaci. Další lídr, protože mi bylo jasný, že bude potřeba, a další AB inženýři, tak tady byli AB inženýři předtím. A co můj Sherman? Můj Sherman má teďka naprosto bezproblémovou situaci. Tady teda teďka sabotéři teda začali bohužel pro mě střílet. Já jsem si myslel, že budou taktičtější a ne, že se do toho vrhnou po hlavě.
Tím pádem dostali rek, měl jsem ještě jim nechat vyplout tu střelbu. A pochopitelně postupuji vpřed, byť teda tady koukám, že jsem relativně zapomněl jednotku Sherman, dokonce dvě Sherman, další Assault Group. A přijíždí ty zmiňované Stuarty a další Bofors, který bude umístěný někde tady. Jo a taky už jsem začal pomalu polehoučku přemýšlet, jak bych začal řešit i tady tuhle situaci. Jak to vypadá vpravo? Vpravo se spustil masivní německý útok. Jo, já ho totiž přesunu někam sem, kde on uvidí skutečně na ty francouzské tanky v německých službách. No ale dobře pro mě, že útočí Sicherungs, kteří prostě nemají proti tady těmhle masivně dobrým Američanům sebe menší šanci. I když tady tíhle forcemeni to úplně nepotvrdili. Tady dokonce, co to bylo? Molotov? Ne, to byl vylitý. Protitankový granát po něm hodili, jako proč ne, že? Jak to vypadá vlevo? Tady konečně jsem se pohnul kupředu, zakouřil jsem MG34. Stuart teda jeden dostal rek, on tady totiž objevil další pak, no a než já jsem to úplně tak jako vychytal, tak mi bouchl druhý Stuart. Ale naštěstí pro mě, když už nic jiného, tak to bude aspoň Stuarty a ne Shermany, no, tak jako v tomhle ohledu fajn. A ještě jeden Bofors pro jistotu. Už přesouvám, ještě pořád ne. Přiznám se, trošku jsem se bál o tohle lídra, protože byl tak jako na ráně. Doufám, že tíhle forcemeni jsou na ráně. A velká škoda, že jsem nezmaximalizoval hvězdičky u téhle SL Group, že dosáhne ten lídr jenom sem na ty forcemeny. Takže se objevila 880, která mi střílí potom tady po tom mým protitankovým dělu. Zajímalo mě, kam střílí on. Jo, vidí ten francouzský tank, tak dobrý. A mezi tím Sherman, který byl, pokud se nemýlím, ne, to je tady tenhle. Tenhle Sherman tady tak nějak jako projel. A teďka jsem si říkal, konečně. Pořád teda prohrávám 14-10. Ale samozřejmě tíhle pěšáci nemají sebe menší šanci proti tomu tanku. To naopak, kde může být problém, je tady tenhle kanón. A nejenom jeden, naštěstí pro mě střílí sice bokem, ale přesto dost blízko na to, abych se bál. On spouští další útok, tentokrát už Mara. To znamená, to jsou italští mariňáci. Jeden jeho francouzský tank bouchnul. Co můj... No, moje dělo bohužel taky, ale už tady přijel Sherman a ten by to měl si kilovat bez problémů, přesně tak, Sherman si to nakrájí, stejně jako moje pěchota teďka je momentálně krájena. Ale Zichrux aspoň ještě jeden úspěšný kill. Ale vidíte sami velký špatník, takže Jiřa posily, i když trošku pochybuju o jejich šanci se na místo dostat. A tady jsem v podstatě plánoval, že to pozajímá všechno. Jo, ale on začal přece jenom ustupovat. A tady kdybych vyjel takhle hezky dopředu, tak bych rozstřílel tyhle tři přijíždějící nákladňáky, který koukám, všichni tři granátníci mají Panzerfausty. Neúplně příjemná zpráva. Kam pak jedu? Nakonec zastavím tady. Ajajaj, takhle pod kopcem, možná za chvilku, až se vrátíme, tak ten Sherman tam nebude. Ale bezesporu Sherman přežil tady, nějaké zbytky, co byly v tom lesíku, se dostali sem. Zapomněl jsem na ně, vidíte sami. A tady ještě jeden M1A1 PEC, to je ten hovicer. Já říkám hovicer, ale nevím, jestli je to úplně hovicer, ukaž. Infantriga, je to hovicer, dobrý. Protože oni mají, myslím, potom ještě M3 hovicer je, americký. Jo, Sherman nepřežil, oni totiž ti... Granátníci se dostali přes ten brdek a okamžitě poslali tři Panzerfausty, samozřejmě stačil jeden. Ale pro mě je důležité, že tu mám nejenom tenhle Stuart, ten jediný ze tří, který přežil, a škoda toho P51, ale mám tady i další Sherman, ten 105-kovej. Jo, tady mezi tím jsem přišel o vlaječku, co tady vyprávím, ale přesto už je to 13-11, protože jsem se dokázal vrátit sem zpátky. Ale samozřejmě tady mariňáci italští zebrali mi i tady tuhle vlaječku, tím pádem je to 13-11 a před nějakou dobou ještě se stalo to, že jak tady postupovali ti pěšáci,
tady v tomhle sektoru, tak on mi spozoroval ty sabotéry, které jsem sem dal, ty pozorovatele. Ty jsem stáhl, ale bohužel to nepřežil ten kulomet umístěný tady. Jeho artilerie jsem tokrát zaměřila vpravo. Kurník šopa, to jsem ani netušil, kolik toho tady ve skutečnosti bylo, jo? Protože samozřejmě, když se na to podíváte z tohohle pohledu, tak já teďka nic nevím. Když se podíváte, tak já vlastně jediný, co vidím, je tady. A musím se pochválit, že jsem konečně začal využívat průzkumníky tak, jak bych se měli. To znamená, aby něco viděli taky. To znamená, aby něco proskoumávali. Ale neměl jsem sebe menší tušení, že je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jednotek granátníků, ty brďo. Zajímavý muničák. A tady dokonce další 3 artilerie. Jo, přímo na ten Bofors. Tady další skauti, to jsem způsobem byla náhrada tady za tyhle zničený Fifi skauty, nebo za ty sabotéry. Jenom jsem se dokázal tady vrátit zpět. Taky hlavně díky dělostřelecké palbě, která už je z těch halftraků. Ještě pořádně je to obyčejný tady mortar. Který ostřeluje ostřelovače, ale cílil jsem asi spíš na tohle 880. Můj protitankový M1 Gun byl zničen pakem 40 a viděl jsem to tak jako Stuart celku pochopitelně, jakože tady nebudu. Ještě taková zajímavost, můj soupeř Seti Writer. Já jsem mu napsal jako hello a potom good luck, have fun a on psal jakože různé jednoslovné, velice matoucí texty. Pak už nepsal vůbec. Jo, to je asi tak jako prvních 10 vteřin bitvy, co jsme začali hrát, tak tam ještě napsal nějaký jakože šalala, nebo něco v tomhle stylu, jo. Tak jako já jsem si říkal, OK, kámo. Jo, tady jsem dokonce přitlačil i lídra. Pokud se nemýlím, tak velitele nemám. Velitele jsem nikdy nedal. Ale jako... myšleno jako komandanta, nebo spíš komendra, tak, protože jsem za Američany. Naopak vynikající bylo tady tenhle Sherman, který si vedl úplně geniálně. On tady postupoval podél tady tohohle srázu. Tím pádem v podstatě to, co bylo tady nahoře, ho nemuselo zajímat a soustředil se plně tady na cokoliv, co se nacházelo zde, v tomto sektoru. Koukám, že se spouští další velký německý útok. Který by asi nemělo být moc problém zastavit. Tady dokonce už mám i Wolverine. Bofors teda nepřežil. A mezi tím si všimněte, že už jsem to tady relativně byl schopen posílit. Byť tady s určitým nedostatkem, že tady jsem ne, jak vůbec zapomněl, ale tohle M8 někam pojede, ti skauti ne úplně. Tady vyloženě se soustředím na to, pro boha udrž tuhle pozici. Ale říkám si, co kdyby si to zkusil i sem. Jo, přece jenom jako mě to lákalo a nejenom, že tam pošlu pěšáky, ale pokud se nemýlím, brzy bude následovat i tank. Nevím, jestli teďka jestli Sherman nebo Stuart, ale to není podstatný. Můžeme se věnovat tomu německému útoku. Wolverine uhýbá. Zajímalo by mě, viděl jsi ho? Co on teoreticky vlastně vůbec vidí? Vittorio, ambasady. Fajn. Kriegsmarine infanterii, dobře. Tady další velké posily. Tady vidím moje toto, tady vidím moje paragány, kteří se přestřelují tady s tímhle zatraceným machinengewehrem. A další jednotka, tady je ten tank. Já už to přepnu, teda neutrál. Protože tady jsem samozřejmě ty mariňáky vyhnal. Sherman taky se vrhl na ten kulomet, on tady začal střílet naštěstí pro mě přesně do míst, kde jsem měl předtím tu pěchotu, ale což bylo pochopitelně velmi pozdě. A tady další, jo, to jsou ti 4 Kriegsmariňáci. Jo, a to, co on viděl, byl vlastně ten můj lídr. Tady dostává zásahy ten těžký kulomet. Jo, tak Stuart to bude, který tam pojede. A taky ještě tyhle Paras. Rád, že trošku se bojím, protože Brandenburg, když si ho všimli, naštěstí 880 se netrefila. Takže já jsem vysedl. Mají snad ostřelovačku? Ne, oni jsou prostě tak
A počkej, ale jo, tady je čobeče, hele, téčko. Dostřel 1000 metrů, ale co znamená sakra té? Scope, ano, je to sniper rifle. Akorát, že tady, jak jako se tak krásně přestřelovali, tak kluka už je mrtvá. A kdo je zachrání, je zatracený tady blbeček ve Stuartu. Dokonce i 880 jsem zničil. A řekl bych, že přímým zásahem, ale sám jsem vůbec nepostřehl během bitvy, že se tak stalo. Takže tím pádem asi dokážete pochopit, že se dostanu do tohoto sektoru, zatímco on plánuje tady masivní ofenzívu. Konec konců ty šipky jsou výmluvný. Naopak, já jsem se dostal tady přes druhou stranu a je to snad poprvé v bitvě, co vedu. Jo, na to, že už jsme ve fázi C 5 minut a ve své podstatě abych teďka měl být úplně v čoudu. Úplně totálně v čoudu, protože mám jenom 80 bodů a on 155. Tak je to přesně naopak. Trošku jsem měl pocit, že v podstatě máme to opačně. Fakt, jakože ty naše body jsou opačně. Znamená, že on měl Maverick a já jsem měl vybalancovaný ten. Vybalancovaný deployment. Tak si skoro říkám, že jsem mohl letět dál a tady tyhle artilerie umlčet. Tak, Marder jsem rozbil raketama. No tady koukám, zůstal stát a samozřejmě se začal velice intenzivně věnovat artilerii tady tomuhle sektoru. Tohle mě, přiznám se, docela vyděsilo, když jsem to viděl. Jako to jsem viděl 40 chlapů, možná 50, ještě teoreticky. Takže okamžitě přiletěla stíhačka, bombardér tam poslal, což mě velice intenzivně pomohlo. A říkal jsem si, pojď to zajmout. Místo toho se tady do toho teda vrhnul ten Kriegsmarine Führer, takže já sám zdrhám. Stuart ten to zabral, samozřejmě protože tady nemělo ta pěší jednotka, která tam byla, ani ten sniper neměl sebe menší šanci. Tady jsem zapomněl letadlo, ti už měli dávno vyfíčet. Tady stejně tak tíhle scouti asi neúplně dobře něco vidí, mají možnost vůbec vidět. Tak nějak si začínám říkat, tady už mám mimochodem ty half-tracky s minometama. Tady jsem taky sejmul touhle artillerii, jsem sejmul to ostřelovače. To je ta jediná akce, která se tady vpravo stala. Jo, tak to byla ona. Už je to 14:10. Se dokonce kříží ty jednotlivé artilerie. Mám pocit, že někdy ve chvíli, kdy začal mě bombardovat zuřivě i tady tuhle vesnici, nebo tady tu sadu několika domů, tak jsem mu napsal něco ve stylu super artilerie. Užívám si to, jo? Něco takového. Takže jako co na to chcete říct? Čemu jsem je tady nechal odstavoceny ty forcemeny, to je pravda. Chtěl to nějakou podporu tanku aspoň, ale proti němu je, tomu Shermanovi je tady Štuk, který je rychlejší po 5 km/h než ten francouzský tank na silnici. Artillery Commander, jasně dva velitele vedle sebe, ale aspoň 10 mužů. No, 10, ani ne vedle sebe, jako spíš na úplně tom samém místě. Tohle je dost nepříjemné. Padá to přímo sem. Přímo tam, kde mám svoje jednotky. Ne, že by mě to úplně asi vadilo, protože já se soustředím tady na tu část. Přece jenom jsem musel utíkat, zahnal mě, byť sám jeho mariňáci dostali docela na ložíno, tak moji force mení taky. S tímhle Shermanem jsem zacouval, protože jsem si netroufal jít se Štugem 50-50 bitku. Tak nějak mi bylo jasný, že by to nedopadlo dobře. Koukám, že tenhle hovicer je umístěný fikaně. Další sabotéři, jasně do lesíka, abych měl pozorovatele. A dokonce i baterii Führer, aby toho nebylo málo. No a co jeho obnovený útok? Můj jeden velitel umřel, takže vlastně je dobře, že tady mám toho artillery komandéra. Sherman, nebo vlastně Stuart, ne Sherman, Stuart zhořel na Štuk. Protože zase opět on zabral tady tuhle pozici. Přesto však vedu stále 13-11. To je především díky tomu posunu za řeku. No a jedno zatracený TNTčko vyřešilo Kriegsmarňáky.
S tím, že se docela divím, jsem ještě neviděl to, jak já tady zuřivě pálím se. A jako nějaký už tady poznatky jsou, no pozůstatky, že tady je hořící les, ale jinak nic velkýho. Jo, tohle možná bude teďka ta moje reakce ve stylu jakože fajn. Já jsem se tady pokoušel jít kupředu, ale dopadlo to vždycky velice nepříjemně. Pro mě nepříjemně. Na druhou stranu se mi však podařilo stále udržet tady, na druhé straně. Takže Marder opět bail, na další Mardera bailed out, což je fajn. T1.50 asi pravděpodobně to vyřeší. No, kdybych se trefil, tak jo, ale jako dobře, aspoň se nepřišpendil. Slyším přijde taky nějaký pasový vozidlo, což by hádám Sherman Stewart, zajímavá kombinace. Tady přesunuju svoje half-tracky. Bombardovací, jo, on se tady moc jako na ně nesoustředil, tady na ty dva. Nebo obecně tady na to, co jsem měl vpravo. To by se tak často neodchytával. Když říkáme, tyhle forcemeny jsem měl poslat kupředu. Psali teda nepříjemně přímý zásah. Možná to vypadá divně, že to tady tak jako mám. To dělo. A zaříš je otočený takhle, ale oni skutečně, když se takhle podíváte, tak oni vidí přímo mezi těma dvouma barákama tady na všechno, co by mohlo přijít v ocu. To je docela výmluvný, jako člověče. Když se takhle tak podíváte, jako to skoro... Jako takhle jsem si nějak připadal, no. No, se jsem ochutnal trošku jako z té medicíny, kterou jsem dal Solfejunovi. Akorát tohle není mimo mapovka, tohle jsou obyčejný kanony, se kterými já jsem toho moc nemohl dělat. Jenom tak jako jsem tam stál a prostě jsem si to nechal líbit, jakože... O, ještě, pojď do toho. Takže nějaký posily, konečně zase do tohohle zatraceného lesíka. Samozřejmě, mě vedení 13-11 stačí, taky už jsem nějak kalkuloval s tím, že když on furt pořád spamoval ty jednotky, tak jsem si říkal, ty bro, tak už to musí dojít, ne? A i teda... Je, ten... Jak se mu nadává? Hovic refuč. A už to taky přece jenom ti force meni nevydrželi. No koneckonců jsou ani ty baráky, jak se dívám, to už nevydrželi. Přišel mi mail. Teda pokud jste to slyšeli, to blím. Jsem rád, že jsem se nikdy nepokoušel o útok někam sem, protože bych asi se velice se zlou potázal. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, jak to tady nemá pokrytý, a ten štuk taky toho moc nevidí, i když... No, tak jako tady ta cesta může být nebezpečná, ale myslím si, že nestíhne zaměřit. Můj M4 105 asi pravděpodobně dostane zásah. Ne, on se přestřeluje tady s tím šestiliberním dělem. A já samozřejmě pronásleduju Messerschmitt. Velice rychle změním cíl a jdu do toho bombardéru. Říkám, běž pryč. Můžeme si dát dogfight, hele, žum. Tam je vzadu. No tak, kdybych to udržel celou dobu, tak to vypadalo líp. Musím ocenit, že člověče oni skutečně střílí dopředu, tak že jo, se ve vzduchu má... No, logicky musí, ne má, ale musí. Tak oceňuju, že i v té, jako že v té strategii je to zaimplementovaný. Něco takového. Mezitím proběhl další jeho Kriegsmariňácký útok. Ať už skutečně Kriegsmariňáci nebo Maro. To znamená italský mariňáci. Tak se nám velice nepříjemný double suppress, na druhou stranu on tady mu to ustupuje a má tady jenom tady toho Führera. A IG-30 AU, z toho důvodu jsem taky přišpendlený. A jeho zuřivý útok středem prakticky skončil na téhle SL Group.
protože ta zastavila jeden nákladák, ten je tady. Další taktéž zhořel a samozřejmě můj Sherman neměl úplně velký problém s tím, ještě navíc, aby se to jako vyřešilo jednoznačně, tak jsem tam nalétěl i B150. Beowfighter, aby jim to nebylo líto. A zahnal jsem je. Samozřejmě i tak jsem přišel o tenhle sektor, to znamená, je to v fuzovkách jenom 13-11. Na druhou stranu jsem dokázal zabrat tenhle most, protože on tady skutečně nic nemá. A když to teďka vidím, tak jsem mohl klidně postupovat i sem. A jeho Messerschmitt bude čekat podobný osud, jako předtím ten Junkers 880. Šel dolů. A jeho kanony na tom nic nezmění, jako přiznám se. Už mi to tady docela jako prořídlo, to jako jo. Na druhou stranu pořád se tady držím jako krysa docela, ne pouštní krysa, ale podzemní krysa, no. Ne, nic lepšího mě nenapadlo. Pokud se nemýlím, tohle je poslední věc, kterou v téhle bitvě uvidíte. Ale když se podíváte na moje skóre, teď jsem vzdal. Takže si to vrátíte a pouzněte si to, když si to podíváte na to moje skóre. Bylo to ze začátku dost nepříjemně proti mně, nakonec však jsem zvítězil a mě to udělalo radost. Mě to udělalo ta bitva radost, říkám si, jo, otočil jsem to, relativně jsem byl i kompetentní. To znamená úplně tak, jako jsem nebyl ve stylu, nevím co dělám a posílám tam jednotky, relativně jsem jako u toho, nechci říct přemýšlel, ale jako už to připomínalo aspoň něco ve smyslu trošku inteligentního hraní. Ještě navíc mě potěšilo, že City Rider má za sebou asi 1000 bitev a je 162. v tom ranku, zatímco já jsem nějaký 524. Od té doby jsem hrál teda už ještě jednu bitvu, jsem taky vyhrál, takže asi budu výš. A když se na to podíváme, jo, třeba tíhle inženýři, hele, Zichrung, Šturmpionýři, Kriegsmarine, Pionýři, bombastický, Dickson, nebo Dixon, dobrá práce. Forcemeni něco podobného, dokonce i SDKFZ-ko vyřešili. Tajtíhle Forcemeni, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pět kriegsmariňáckých infanteristů. Tajtíhle Forcemeni, tak to je 4. Uku. Proč ne, naopak ztráty, schválně, Brandenburgři 3, včetně, jo, to byli ti v tom lese, jasně. Ale jinak to bylo tak jako 1:1 nebo 2:1, takže fajn. Proč ne? Minor victory, you peak. Takže jenom tak, jako jsem se chtěl pochlubit, že se mi to, jako ta bitva líbila, že jsem měl z toho velkou radost. Vy se mějte krásně a můžete se samozřejmě těšit na záznamy, respektive živé hraní, byť prostřednictvím videa ze Steel Division ligy a čauky. Jo, jsem ve čtvrté divizi, to stojí za to ještě zmínit. Vyslyšeli mě, že bych chtěl ze třetí divize jít dolů, takže jsem ve čtvrté divizi. Mějte se.